Proč jít studovat fakultu stavební? Co vám můžeme nabídnout? Kdo vás bude učit? To jsou možná otázky, které jste si položili třeba i dnes ráno, když jste se rozhodli vypravit se sem k nám na Den otevřených dveří a podívat se, co všechno fakulta stavební nabízí. A my tady máme člověka nejpovolanějšího, děkana fakulty stavební pana profesora Jiřího Mácu, kterému si dovolím položit tu první a zásadní otázku. Proč studovat u nás na fakultě stavební? Já vás vlastně nejdřív pozdravím, dobré, Dopoledne, dámy a pánové, děkuji, že jste přišli na stavební fakultu. Představila mě moje zástupkyně, paní proděkanka Zuzana Pešková, profesorka na katedře architektury, která má za úkol mě zastupovat právě v oblasti týkající se bakalářských a magisterských studií a studentů, takže s ní přijdete možná potom nejvíce do styku. Byla položená otázka, proč jsem si já vybral, že budu studovat na stavní fakultě. Já, když jsem studoval na gymnáziu, tak mně se líbily takové předměty, které se vám možná nelíbí, jako je fyzika a matematika. Uvažoval jsem o tom, že půjdu studovat na matematicko-fyzikální fakultu. Uvažoval jsem o fakultě jaderné a fyzikální inženýrské, kde se, kde se tehdy, myslím, že i dneska, učí program matematické inženýrství. A nakonec a to slovo tady za chvíli zazní. Díky tradici, která je už v naší rodině docela delší dobu, jsem se rozhodl pro stavební fakultu. Mě vždycky fascinovaly, zejména inženýrské konstrukce, to jsou mosty a i když nakonec jsem se věnoval mechanice, ale k těm mostům jsem vždycky trošku tínul a nakonec třeba mlávky pro pěší jsou, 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 jsou taky mosty a to je taková výzva i třeba pro nás dneska mechanice. Takže to je snad stručně odpověď na, můj, na tu otázku, která byla položena. Já bych si dovolil ještě říct jednu věc. Byl bych rád, aby ten čas, který tady strávíte, nebyl pro vás časem, který potom zhodnotíte, jako že to byla ztráta času. Byl bych rád, aby když budete odcházet, tak jste si řekli, že jste se aspoň trošku něco zajímavého tady dozvěděli. Pokud, když budete odcházet, budete vážně uvažovat o tom, že podáte přihlášku na stavení fakultu, tak to bude výborné. A pokud Budete rozhodnutí, že tu přihlášku určitě podáte, tak to bude úplně to nejlepší, aspoň tedy pro nás. Pro vás taky. Přeji vám hezký den, díky za pozornost. Proč tedy studovat u nás na fakultě stavební? Jak říkal pan Děkan, jsme škola tradiční. Jsme nejstarší technika ve střední Evropě jsou školy, které se honosí stoletým výročím. My ty stovky máme za sebou tři. Teda ne my, co tady se vám budeme snažit vysvětlit, proč studovat u nás na fakultě stavební, ale naši předchůdci, ti, kteří dali základ naší škole a ti, kteří vlastně pokračují nebo dali to, proč technika, česká technika má velký zvuk a velký zvuk v celém světě. Kvalita. Ne vždy to, co je tradiční, musí být i kvalitní. Kvalitní je to, co musíme zajišťovat my, současné generace, abychom neustále drželi prst na tepu moderní doby, sdělovali vám novinky, Dělili se s vámi o to, co vzniká v našich laboratořích, vývojových centrech, aby i vy jste do budoucna mohli přenášet ten odkaz dál a být nositeli nejen tradice, ale i zaručené kvality. No a perspektiva. Perspektiva je zaručená pro všechny naše absolventy. Protože ti, kteří vystudují techniku, technické obory a stavařinu obzvláště, tak jak říká náš milý pan ombudsman, který stojí tamhle vedle pana Děkana ve stejné naší krásné fakultní vikině, tak nejsou inventářem na trhu práce. A vzhledem k tomu, že se usmívá velmi upřímně, tak mu můžete naprosto věřit. Tradice, kvalita, perspektiva tři slova, která stačí na to, abychom vám řekli, proč u nás studovat. Ale vy jste dneska tady a vy jste slyšeli těch slov mnohem víc. A nejenom já, ale i moji kolegové, kteří budou reprezentovat jednotlivé programy, specializace, tak se o to budou snažit. Určitě. Mikrofon. Tak, tak. To zapnuté, já se omlouvám, já jsem do toho vstoupil, ale já to vždycky rád tady připomínám. Těm třem slovům bych já ještě dodal vstřícnost. My se snažíme, aby studenti Nejenom studenti, ale aby už uchazeči měli možnost nějakým způsobem se třeba doučit něco, co je potřeba a snažíme se vstřícně jim to nabídnout, tak na to si pamatujte. A to, že jsme vstřícní, já myslím, že když se podíváte na paní Proděkanku, vidíte, že ona je sama vstřícnost, že ona je vstřícnost sama. Takže myslím si, že i tohle to k tomu také patří k těm třem základním slovům: tradice, kvalita, perspektiva. Děkuji. Je to prostě jako s třemi mušketýry, taky v zásadě byly čtyři, takže máte ten jeden bonus navíc. K tomu všemu, co se nabízí, nabízí se samozřejmě propojení na praxi, na naše velké partnery, tak vás určitě bude zajímat možnost ubytování, zvlášť pokud nejste praští. Jen tak kontrolní otázka, kdo k nám dneska přijel mimo Prahu? No, taky... <laughs> No Skvělý, takže slide ubytovací stipendia je určitě něco, co vám teďka trošičku eh, možná otevřelo oči víc než cokoliv jiného. Ubytovací stipendium je něco, na co má nárok každý ze studentů, který bydlí mimo Prahu. To ubytovací stipendium je paušální, nemusíte o něj žádat a jak ho využijete, je jenom a jedině na vás. Můžete dojíždět, pokud jste blízkého okolí, třeba z Kladna, ze Slaného, z Kolína, to jsou docela dobrý dojišťkový vzdálenosti, ale to stipendium vám zůstává. Můžete bydlet na kolejích, pro prváky máme garantovaná místa, takže se nemusíte bát, že byste se kolej museli prát. To ne. A nebo se můžete rozhodnout a třeba časem udělat skupinku studentů, kteří si najdou ubytování na privátu. Takže takhle to funguje. Další možností, která u nás je, jsou možnosti výjezdu do zahraničí. Kdo rád cestuje? Skvělý. To je skoro stejný počet těch, kteří dojíždí do Prahy, tak to zní velmi dobře. E, nejenom do Prahy, ale po celém světě. E, já to řeknu trošku nadneseně, prosím, teď mě neberte za slovo. ČVUT v Praze je docela dobrá cestovní kancelář, protože v rámci různých programů, jako je třeba Erasmus, můžete cestovat po Evropě, ale máme řadu mezinárodních smluv, které zajišťují možnost cestovat po celém světě. Takže to, co je zeleně vybarvené, ne to, co je bílé, jsou destinace, kam se můžete vypravit, abyste si rozšířili možnosti poznávání, studia a samozřejmě získali celé kontakty, které v budoucnosti určitě moc a moc zúročíte. Samozřejmě studium cizích jazyků je standardem a je to jaksi výchozí předpoklad k tomu, že můžete jezdit po světě. Nejenom jak jaksi vzdělávání toho jednoho svalu mozku, ale i ostatních svalů je potřeba, protože potřebujete taky trošku relaxovat. Takže my máme na ČVUT ústav tělesné výchovy a sportu a ten nabízí sportovních disciplín prý jako na olympiádě. Teď mě nechytejte za slovo, jestli na letní, na zimní, nebo na obou dohromady. V zásadě kolegové z ústavu nabízí téměř všechno, na co si vzpomenete kromě snad jízdy na koni, protože stáje, pokud se nepletu, tak ještě nemáme třeba se zlepšíme. Ale ti, kteří mají rádi třeba vodu, tak můžou jezdit na kajaku, můžete se učit bojovým sportům, máme tady aerobik, zumbu, různé další záležitosti. Takže to, aby ten mozek fungoval a byl dobře prokrven, nemusíte se obávat, ty možnosti tady samozřejmě jsou. A nejenom možnosti jak si vyžití sportovního a cestovatelského, ale samozřejmě nejrůznější studentské spolky a studentské aktivity. Naše spolky se mluví krásně. Máme Štuk, což je studentský fakultní klub. Máme Maltu, Vidíte, že jste na stavárně, jak asi tušíte. Malta je skvělý seznamovací kurz právě pro ty, kteří přišli nově na fakultu. Maltu organizují starší studenti pro ty, kteří právě nastupují a je to něco z nejúžasnějších akcí, kterou si užíváme i my, kteří jsme na Maltu přizvaní. Máme skaz to už není moc stavařský, ale to je studentská komora akademického senátu, protože naši studenti mají právo vstupovat do řízení fakulty a náš akademický senát fakulty stavební je jeden ze senátů, který je na studenty nejpočetnější. Ze 30 lidí je senátorů studentů 12. Takže vidíte, že na hlasu studentů, na názoru studentů nám opravdu záleží. No a samozřejmě potom další organizace, které jsou mezinárodní, jako například IAST nebo BEST. Když se díváte, kam jít studovat, předpokládám, že to teďka děláte docela často, že jo? Rozlížíte se, rodiče vám předkládají různé noviny, kde se schrnuje, které školy co nabízí. Dívejte se na to, jaká je struktura studia až do konce. Většina škol totiž nabízí pouze bakalářskou úroveň vzdělání. To je samozřejmě ten základ. Základ vzdělávací vysokoškolské pyramidy. I my nabízíme bakalářské studium, které je tří až čtyřleté. Za chvilku se dozvíte, u kterých programů je to jak. Ale pak, pak je důležité dívat se, jestli je možnost pokračovat i do magisterského studia a ta u nás samozřejmě je. Je to jeden a půl nebo dva roky inženýrského studia se zakončením titulem inženýr a nebo inženýr architekt tady u nás. No a pak je relativně malý počet škol, které dokáží nabídnout i vrchol pyramidy. To znamená doktorské studium. Pro vás je to teďka úplně nepřed, pokládaná vzdálená budoucnost, rozumím tomu, ale v průběhu času, a ono těch pět a půl, šest let, byť se vám zdá strašně dlouhých, tak uh, uteče jako voda a možná potom budete přemýšlet, jestli ještě nemáte toho vzdělání dost, jestli ještě trošičku se neposunout a u nás můžete. Takže Fakulta stavební ČVUT v Praze vám opravdu garantuje to, že můžete dojít až na špičku možného vzdělání u nás v České republice. Máte obrovský potenciál, obrovskou možnost volby. Teď jste na Prahu jedné volby, ale v rámci studia těch voleb budete mít relativně hodně. Znáte ještě Matrix? Není už to moc retro? Někdo se usmívá, někdo ne. V Metrixu byla možnost těch dvou pilulek, že jo? Ta, ta červená, modrá. Vy podobně v rámci vlastně toho studia budete mít takovýchhle voleb hned několik. A my vás na ně budeme postupně upozorňovat. Teď si volíte vlastně ten první základ. První otázka je, jestli vůbec jít na fakultu stavební. Což se vám snažíme dneska vysvětlit, že je to dobrá volba. A druhá otázka je, jaký si zvolit studijní program. A v těch studijních programů my máme opravdu krásnou nabídku. Máme takovou vlastně tři základní kmeny, které vedou historicky až k počátku pražské techniky. Je to samozřejmě stavební inženýrství. Management a ekonomika ve stavebnictví a stavitelství. To je ten stavební kmen. Pak máme architekturu a stavitelství a geodézii a kartografii jako třetí základní pilíř. A jak jsme tak krásně mluvili o těch třech mušketýrech, tak i my vedle těch tří pilířů máme toho Benjaminka, toho našeho dartaňana, kterého představují scénické technologie. A nás teďka čeká... To, že si postupně představíme jednotlivé studijní programy. A protože já už na vás mluvím dlouho a pomalu vás uspávám, tak mám tady své milé kolegy, garanty jednotlivých studijních programů, kteří vám postupně řeknou, proč studovat právě ten jejich studijní program. A krásně se zvedl pan docent Pruška, garant největšího studijního programu stavební inženýrství. Pane docente, proč studovat? stavební inženýrství. Tak děkuji za slovo. Odpověď pro inženýrství, protože je to uvozovká klasika a pokrývá to velice široké spektrum potřeb republiky od staveb pro bytovou výstavbu přes průmyslovou výstavbu, dopravní výstavbu, energetiku, ale i po stavební materiály. Co se týká tohoto programu stavební inženství, tak má jednu zvláštnost proti těm všem ostatním, a to tak, že tady máte první a druhý ročník společnou část. Studujete základ, na kterém budete stavět dál po své volbě do jednotlivých specializací, čili během těch prvních dvou let se budete rozhodovat v tom širokém okruhu nabídech, kam zaměříte svoji budoucnost, svoji odbornost. V té společné části máte některé oblíbené předměty jako matematika, popřípadně beton, ale máte tam i další předměty, stavební fyzika a tak dále. Praxe díky tomu, že je to velice široce pojaté studium, vnímá ty absolventy velice dobře, protože ten absolvent, když pak dál studuje tu své zaměření, specializaci, tak už má základy z toho ostatního, takže pozná nějaký tzv. kopanec i z toho příbuzného oboru a tzv od kolegů, to nesní i s navijákem. A další ohromná výhoda je, že absolvent se může stát autorizovaným inženýrem nebo technikem čkajtu, což do budoucna mu dává ohromnou naději v že po absolvování 6 let praxe může po zkouškách získat kulaté razítko a zase je o dál a ty, co mají čkajt, tak jsou v praxi velice žádaní. Aby ty přednášky nebyly nudné a nebyly tady pouze akademici, tak my zveme do přednášek odborníky z praxe, z našich partnerských firm, který vám říkají to, co se děje aktuálně na stavbách. A navíc ta spolupráce funguje i dál. Nabízíme tady možnost tří týdenní praxe v těchto firmách. Každý student tady tohoto programu musí během studia absolvovat tří týdenní praxi, kterou si sám zařizuje, to necháme na něm, ale my mu nabízíme tady možnost v těchto firmách. Tyhle firmy taky nabízejí stáž během celé doby studia, takže si můžete přivydělat peníze a dokonce někteří z těch firmách pak už stráví i svůj profesní život. Témata závěrečných prací bakalářských si volíte podle specializace, ale samozřejmě můžete využít i praktickou nabídku a nemusí to být pouze akademické téma. No a to tady bude říkat každý, samozřejmě exkurze, snažíme se, abyste viděli na vlastní oči to, o čem studujete. Co se týká uplatnění, je velice široké. Můžete být projektantem, můžete být dodavatelem, můžete se podílet na výrobě stavebních hmot, ale můžete i chodit kontrolovat dané stavby, dělat diagnostiku, dělat monitoring, zabývat se i výzkumem, být ve státní správě. A někteří z vás možná budou pokračovat a skončí tady na fakultě stavební a stanou se našimi kolegy. Co se týká zaměření, tak automaticky většina z vás, když se řekne, že jsem staváš, no, tak budeš něco projektovat, nějaký rodinný domek. A můžete být i statikem, kteří pak rozhodují o tom, když se něco stane, jestli ta konstrukce je dál uživatelná nebo není. Můžete být specialisté na technické zařízení budov, na vnitřní vybavení, nebo můžete být i v praxi tzv. V holinkách stavby vedoucí, pracovník veřejné zprávy, technolog, geotechnik, či těch možností je plno. A až budete chodit v atriu na jednotlivých stánkách, tak určitě se dozvíte další možnosti. Jak jsem říkal, ty úvodní dva ročníky jsou teoretické a průpravné, takže je tam třeba i BIM, který studenty zajímá, ale i zmíná matematika. A vy se zde rozhodnete, kam se budete na konci těchto ročníků hlásit na konci druhého ročníku se hlásíte, vybíráte si jednu specializaci, která vás osloví. Samozřejmě dneska třeba většina z vás řekne, já bych chtěl dělat pozemní stavby, a dozvíte se, že máte jiné možnosti, třeba požár. Za chvilku se s nimi seznámíme. Tak a tady vidíte, že třetí a čtvrtý ročník máte možnost výběru, který závisí na vás. Já tady za chvilku velice stručně představím jednotlivé specializace, nemůžu o nich mluvit podrobně, protože je to velice široké. Každá ta specializace má vlastního garanta, bude tam uvedeno na slajdu jeho jméno a samozřejmě podrobněji opět odkazuji na Atrium. A začínáme tou největší a klasickou, a to jsou pozemní stavby. Většinou, když řeknete studiu stavárnu, tak laická veřejnost v si představí automaticky pozemní stavby a ten zbytek je malinko upozaděn. Takže co nabízejí pozemní stavby? Naučíte se analýzu nosních konstrukcí z různých materiálů, beton, ocel, jak je navrhnout, spočítat, jak tyto vnitřní konstrukce působí na svoje založení, ale i jak ovlivní vnitřní nenosné konstrukce. A v další skupinka tady je pláž, obvodový pláž daných budov, vnitřní nenosné konstrukce, technické zařízení budov, ale musíte tady splnit i podmínky stavební fyziky. Či vidíte, jsou to dva komplexní poměry a i typické tady pro toto zaměření jsou dva velké projekty. Jeden zaměřený na konstrukce a druhý na kompetační konstrukce. Druhá specializace jsou konstrukce a dopravní stavby, jak již tady zmínil pan děkan, Typickým představitelem bývají mosty, takže jsou to krásné inženýrské konstrukce, nemusí to být pouze mosty. Jsou to stožáry, nádrže, různé haly, dokonce i nějaké speciální části pozemní konstrukcí, tunely a tak dále. Čili je to velice široké a dá se to rozdělit na dvě skupinky. Na inženýrské konstrukce, které tady máte, čili betonové konstrukce, mosty, dřevěné konstrukce, a tam spadají i jednotlivé materiály a mechanika. Dneska máme plno kompozitních materiálů, které vyrábí člověk a my se musíme naučit tyto materiály ovládat a aplikovat. A pak je skupinka dopravní staveb, typicky silniční stavby, a nejsou to pouze městské stavby, ale jsou tam i letiště, stavby pro zemědělství, lesní cesty a tak dále, stavby železniční, a netýká se to pouze teda železnic, ale i tramvají, metra a samozřejmě geotechnika, podzemní stavby, tunely, různé úložiště odpadů. No a ta geotechnika je tak malinko v tom, že když se zamyslíte, je to vlastně věda o základu, čili většina staveb je buď na zemině, nebo částečně v zemině, nebo pod zeminou, či ta geotechnika se dotýká skoro všech těchto zaměření. A tady tato specializace je typická tím, že opět má dva projekty, ale má týdenní kurz, praxi pro silnice a železnice a studenci ho volí. Vodní hospodářství a vodní stavby. Tak všichni víte, že voda je dneska strategická surovina a do budoucna to bude ještě více důležitější. Takže tady se zaměřujeme na tři oblasti. První oblast je voda ve městech a obcích, čili jak zaručit, aby všichni dostávali pitnou vodu. Dále, jakým způsobem udělat odpadní vody, aby jsme je mohli z toho města dostat pak udělat ochranu toho města pro velké vody. Většina z vás ví, že byly velké povodně, takže jsou to protipovodňová opatření. Další skupinka je voda v krajině. Musíme se naučit zabezpečit, aby ta voda byla rovnoměrná, čili přijde povodeň tak, aby povodeň dělat co nejmenší škody, aby nebylo někde lokálně sucho, čili to je zabezpečení proti povodním. Udělat tam ale i revitalizaci, úpravu toků, které existují. A další věc je tam ochrana půdy. No a poslední část je zaměřena na vodní stavby, využití vodní energie. Jsou to přehrady, různé jezy, vodní, lodní doprava. A tady, tady ta specializace je typická tím, že využívá speciální laboratoře, které jsou velké a skutečně nádherné, takže doporučuji na exkurzi se do nich podívat. Inženýrství životního prostředí. Já bych začal s kratkou EIA. Dneska vždycky slyšíte, někdo chce něco budovat a čeká, až bude splněná tzv. EIA, neboli posouzení vlivou nebo záměru životního prostředí na daný proces. Ano, když něco stavíme, tak vždycky nějaký dopad je, my se snažíme nějakým způsobem dát dohromady. Tahle specializace je atypická tím, že vedle stavebního zaměření velice silně překračuje do zaměření, co se týká krajiny a ochrany. A je tam hodně praktických věcí. Vyjíždíte na měření, které jsou skutečně zaměřená na to, abyste se naučili v praxi něco dělat. A co tam můžete studovat? Revitalizaci. Máme tady pozemní doly, které se revitalizují. Na Mostecku, čili je ohromná výzva. Recyklace materiálů. Víte, že dneska se říká, že se města zahřívají, či jakým způsobem upravit ty města tak, aby nebyly přehřátá. Jsou to zelené střechy, fasády. A taky se dozvíte, jakou zeleň použít, která zeleně vhodná proto aby ta revitalizace byla v pořádku. Požární bezpečnost staveb. Tak my nejsme rádi, když někdy dojde k požáru, ale už dopředu musíme počítat s tím, že to může nastat. Když se podíváte na stavby, tak vždycky to bývá většinou katastrofální. Třeba já osobně dělám pozemní stavby, tunely a když začne hoře v tunelu, tak to bývá velký průšvy. Vzpomeňte si na požár tunelu pod Montblankem. Takže tady, co se naučíte, naučíte se, jakým způsobem dělat evakuační bezpečnostní cesty, jakým způsobem zajistit, aby ty lidé mohli danou budovu opustit, jak dělat jednotlivé požární celky, jaké materiály můžete použít. A také se naučíte být specialistou, který kontroluje, jak je ta daná budova vybavená, jak má udělanou požární ochranu, jak se musí ta požární ochrana dokumentovat a i vývoj a relaci Tahle ta specializace je ještě aktivická tím, že má úzkou prevenci s klasickým záchranným sborem, takže je to sice malá specializace, ale je velice zajímavá. Příprava, realizace a provoz staveb. Zatím jsme říkali, že něco navrhujeme, takže tady někdo to také musí postavit a ohlídat, jak ta stavba funguje. Vy se tady naučíte nejen technologii, ale dozvíte se i nějaké hlavní problémy, které jsou typické pro stavbu, jak je poznat, že nastávají nebo mohou nastat, a nejen pouze v projektu, ale i v průběhu výstavby, popřípadně i v užívání dané výstavby. E, naučíte se facility management, je to hodně zaměřené i na bezpečnost a ochrany zdraví při výstavbě i při užívání budov. Takže tady tohle to doporučuji. Když má někdo rád něco praktického, je tady hodně praktické výuky, a důraz je skutečně kladen na to BOZP. A máme tady materiálové inženýrství. Když se podívám tady po této místnosti, tady plno nových materiálů, které když já jsem studoval, vůbec neexistovaly, takže jsme je ani nemohli používat. Takže první zaměření je skutečně vývoj nových materiálů, jejich struktura, jak zajistit, aby z laboratoře to bylo schopné být používáno v praxi, být to vyráběné, takže to je ohromný boom, začínají dneska být tzv. chytré materiály. Vy se dozvíte, že můžete mít fasádu, která se sama omývá deštěm. A nejsou to pouze tyhle ty věci, které jsou laboratorní pro budoucnost, ale máme tady i historické budovy, takže se tady zkoumají i historické materiály, kdy zjišťujeme, co obsahují, jakým způsobem to naši předci dělali a jak tyhle ty materiály můžeme sanovat. Takže je to sice menší obor, ale má určitě perspektivu. Takže já vám přeji dobrý výběr a když si vyberete danou specializaci, tak vás bude zajímat navazující studium. Tady tento program je akademicky zaměřený, to znamená, že většina studentů pokračuje dál na magisterské studiu, je to přibližně 95 studentů. Takže tady vidíte, že každá ta specializace má vlastní návaznost stavebnictví, pozemní stavby, konstrukce a tak dále, ale můžete jít i na příbuzné magisterské studijní programy, stavitelství, integrální bezpečnost budov, budovy a prostředí. A co jsem ještě neřekl, už tady zazdělo, že jsme v uvozovkách cestovní kancelář. Někteří z vás možná uvažují, že by mohli využít svoji znalost angličtiny, takže i my tady nabízíme tento program stavní v anglické verzi Civil Engineering, včetně možné nástavby. Takže já děkuji a doufám, že jsem vás neodradil od stavebního inženýrství. Děkujeme. Stavební inženýrství je opravdu největší a nejširší program, kde po dvou letech máte obrovské další možnosti volby. Ale my už teď vám nabízíme management a ekonomiku ve stavebnictví a přichází paní profesorka Šnejdrová Heralová a já se zeptám, proč jít k nám studovat ekonomiku a management a nejít na VŠE. No. Tak, chtěla jsem říct těžká otázka, ale myslím si, že to je celkem jednoduchá otázka. Část té odpovědi může být ta tradice, více než 300 let vlastně výuky stavitelství a stavebnictví, ale hlavním důvodem, nebo proč vlastně studovat u nás management a ekonomiku je, že vlastně tady kromě toho kvalitního, technického, stavařského vzdělání, získáte vlastně i to manažerské a ekonomické vzdělání. Budete současně stavební inženýr, pokud tedy pak po bakalářském studiu postoupíte ještě do magisterského studia, ale současně budete ekonom, budete manažer, ekonom, budete moct vykonávat teda tyto činnosti. Takže to si myslím, že je asi takový hlavní důvod. Jinak, co, jak už jsem tady říkala, získáte vlastně takové dvě kvalifikace tom prvním a v druhém ročníku, už to tady zaznělo i u stavebního inženýrství, tam pracujeme hlavně právě na tom technickém základu. Naučíme vás navrhovat stavby, naučíme vás stavební konstrukce, materiály, ale i vybavení těch staveb, technická zařízení staveb, naučíte se, jak se ty stavby provádějí, takže jsou tam předměty z technologie staveb. No a k těmto technickým znalostem my budeme postupně přidávat právě ty manažerské a ekonomické znalosti, dovednosti. Takže se naučíte, jak se stavby řídí, jak se stavby připravují, jak se oceňují, naučíte se, jak se získává třeba financování pro ty stavby, jak postupuje investor, který se rozhodne stavbu realizovat. No a samozřejmě stavební stavby realizují stavební podniky, stavební firmy, takže vás naučíme i, jak tu stavební firmu založit, jak ji řídit, jak ji provozovat. No a a protože BIM je tady s námi už asi a bude navždy, tak my stavíme i na tom předmětu, který máte všichni v prvním ročníku. A my BIM, Building Information Modeling nebo Management, vlastně rozpracováváme a rozvádíme dál v těch vyšších ročnících a využíme, využíváme ho právě pro ten management staveb a projektů. Jinak, co? Nechceme, abyste seděli jenom v učebnách. Nabízíme vám studium, které doufáme, že vás bude bavit a připravili jsme ho ve formě projektů. Takže v průběhu studia vás čeká několik projektů. Hned v prvním ročníku začínáme s developerským projektem, kde vlastně v malých skupinkách si vyberete nějaký nezastavěný pozemek, promyslíte, co by se v tom pozemku, na tom pozemku dalo vybudovat odhadnete, kolik by to mohlo stát, zpracujete si takovou stručnou, jednoduchou analýzu trhu a odhadnete, jaký zisk byste z toho mohli asi tak získat. Takže to je hned takový první developerský projekt. Další projekty jsou z přípravy staveb, samozřejmě i z konstrukcí pozemních staveb, z oceňování staveb. Ve třetím ročníku máte projekt z marketingu, abyste se vlastně i naučili, jak tu svoji produkci umí na trh a prodat, zjednodušeně řečeno. No a i takové předměty, jako je třeba financování a investování, máme pro vás připraveny vlastně ve formě hry. Ta hra je dokonce mezinárodní, protože spolupracujeme i se zahraničními univerzitami, které jsou zaměřené na management a ekonomiku ve stavebnictví a vlastně v týmech se zase naučíte připravit nabídku, soutěžit a potom, pokud tu zakázku získáte, tak ji i začnete realizovat v těchto mezinárodních týmech. Takže snažíme se, snažíme se, aby to bylo takové, bych řekla, studium zajímavé. Samozřejmě stejně jako v jiných studijních programech chodíme se studenty na exkurze. Naši studenti chodí na exkurze už v prvním ročníku, kdy chodíme tedy na zajímavé developerské projekty. Zveme na našich přednášek, jak já s oblibou říkám, ty nejlepší v oboru, aby se podělili o své zkušenosti a aby také motivovali studenty, aby v tom našem krásném oboru zůstali a neodcházeli tedy mimo stavebnictví pryč. No a já asi už tady nebudu dále to Dále to prodlužovat. Myslím si, že největší bonus asi je v tom, že jsou to vlastně dvě kvalifikace a že určitě o vás bude velký zájem na trhu kvalifikované práce. Děkuji. A dalším studijním programem, který nám představí pan doktor Šulc, je stavitelství. A asi základní otázka je, co teda zaškrtnout? Má mít na stavební inženýrství a nebo na stavitelství? Jaký je hlavní rozdíl? Jak vlastně usnadnit tu volbu, i když samozřejmě vy můžete zaškrtnout oba dva programy, akorát pak musíte zaplatit dvě přihlášky. To je jediná věc. Děkuji eh, za slovo, děkuji za prezentér a, a vážení přítomní, dovolím se vám představit tedy bakalářský studijní program stavitelství, který má v podtitulu, jak vidíte, příprava, realizace a provoz staveb, což jsou tedy hlavní kapitoly, kterými se v průběhu vlastně celého studijního plánu budete zabývat. A ten stavební program stavitelství je trošičku atypický oproti tomu, co jste do této chvíle tady slyšeli od mých předřečníků protože je takzvaný profesně zaměření. To profesní zaměření znamená, že se snažíme co nejvíce integrovat poznatky z praktické sféry přímo do výuky. A to prostřednictvím zaměstnanců různých stavebních firm, respektive řeknu přímo těch stavebních firem, které se podílejí z jisté části na tvorbě výukové náplně. To znamená, můžete si být jisti, že to, co uslyšíte, je skutečně to, co se venku děje a dostanete znalosti, nejnovějších trendů, nejnovějších technologií, postupů. To znamená, až skončíte tady tento vzdělávací proces, tak rozhodně nebudete překvapeni, co venku uvidíte. Kromě teda té výuky, řekněme externistů nebo našich externích spolupracovníků z významných stavebních společností, je celé to studium také atypické vlastně zakončením, kdy v posledním osmém semestru absolvujete celou 12 týdenní praxi a to není praxe, při které by probíhala výuka, ale je to skutečně praxe, kdy, která odpovídá v podstatě rovnoměrně zaměstnání 8-hodinová pracovní doba po dobu tedy těch 12 týdnů. Samozřejmě na specificky připravených pozicích přímo pro vás. To znamená, není to tak, že tu praxi si scháníte sami, ale my přímo tvoříme ty pozice, které jsou vhodné pro absolventy nebo skoro absolventy bakalářského studia. Z těch jednotlivých trendů, se kterými určitě přijdete do styku, tak je to všude přítomná digitalizace, která se promítá i do stavebnictví, ať už formou teda zmíněných, zmíněného Building Information Managementu, prostřednictvím virtuální reality, která se už prezentuje i na stavbách a pomáhá významným způsobem nám dokončovat vidět ty zatím nepostavené části. Určitě se dostanete do styku s novými technologiemi, jako je řízení sofistikovaných stavebních strojů, robotickými technologiemi, 3D tiskem, tak jak potom můžete vidět v budově C vlastně na našich stáncích. Řízení a kontrola kvality staveb, to, jsou, to je samozřejmě velká oblast, protože tu kvalitu to vyžaduje každý uživatel na prvním místě, samozřejmě v nějakém kontextu s provozními náklady, které za poslední dva roky začaly určovat významně trend. To znamená, i tady v této oblasti je potřeba tu stavbu připravovat předem, ještě než se postaví už v nějakém trendu tedy pro tu nejvyšší kvalitu bydlení, při vlastně udržení nějakých rozumných, řekněme, udržitelných provozních nákladů. Plánování a řízení zdrojů, to je jedna z nejdůležitějších kapitol ve chvíli, kdy se snažíte realizovat něco, co sice máte nakreslené, buď tedy od kolegů architektů nebo projektantů, kteří vám teda předávají Jakousi vizi toho, co v budoucnu má existovat. Ale na vás je, abyste vytvořili ten jednoduchý stavební návod, nebo někdy i složitý stavební návod, který teda nám nakonec splní naše očekávání a, a umožní nám vůbec celou stavbu realizovat s tím souvisí samozřejmě bezpečnost práce. Na tom staveništi platí určitě jiné podmínky než v běžném životě. Je tam spousta nebo významné množství větších nebezpečí, se kterými se můžete setkat a vy musíte předem naplánovat, abyste tato rizika minimalizovali. Zná tvorba nějakých bezpečnostních plánů, samozřejmě, samozřejmě bezpečnost a management provozu staveb. To uplatnění je skutečně stavařské, jak tady vidíte, stavby vedoucí, přípraváři, projektoví manažeři, koordinátoři právě toho bimu zmíněného, technický dozor na stavbě, ten, který má za úkol vlastně kontrolovat právě tu kvalitu. Připravíme vás na to, jak se stát stavebním podnikatelem, to znamená, nemusíte vždycky skončit jenom v tom velkém podniku, ale můžete samozřejmě se svojí firmou se vrhnout na pracovní trh facility manažeři, ty, co se starají potom o provoz budovy a dneska vlastně určují trend pro projekt té budovy, jak ta budova má vypadat, aby dobře provozně fungovala. Samozřejmě můžete i oklikou se dostat až i k té projekční činnosti. Výuka v praxi, to je asi, to nefunguje, tak to takhle bude fungovat. Výuku v praxi ještě bych tady dokumentoval na našich akcích, které se snažíme přiblížit studentům, to znamená, tady vidíte vlastně vaše možné předchůdce, kteří každoročně absolvují, ať už teda v rámci školních akcí, nebo v rámci akcí, které pro nás právě provozují spřátelené firmy, takovouhle část výuky v praxi, teď nemyslím jenom tu manuální práci, ale samozřejmě i tu přípravářskou práci, případně různé stavební kurzy týkající se bezpečnosti práce, práce ve výškách a tak dále a tak dále. Takže všechny podrobnosti další, které vám můžeme sdělit, vám rádi sdělíme na našem stánku v C. Poznáte ho snadno, stojí tam robot a příslušně odění, oděný pracovník, který vypadá, takže by se na tu stavbu mohl vrhnout. Pozor, je to figurína, toho se neptejte, ale těch kolegů vedle můžete. Tak se na vás budu těšit. Děkuju. Děkuji. To byl první hlavní směr. Směr, který bychom mohli obecně reprezentovat jako stavebnictví, skládající se ze tří studijních programů: stavební inženýrství, management a ekonomika ve stavebnictví a stavitelství. A teď se přesouváme k tomu našemu druhému pomyslnému mušketýrovi, což je architektura a stavitelství. Je tady vůbec někdo, kdo by měl o architekturu a stavitelství zájem? Tak, jo, tak já vám něco povím. No. Tak. Architektura a stavitelství. Proč jít studovat architekturu a stavitelství k nám na fakultu stavební? V čem je specifická? Co vám nabízíme oproti jiným školám? Tak je to hlavně to, že my máme jediný studijní program v České republice, který je akreditovaný přes dvě takzvané oblasti vzdělávání. A to je jak architektura a urbanismus, tak právě stavebnictví. Když se podíváte na to, jak ten studijní program máme dlouhý, tak je čtyřletý, zatímco klasické školy architektury nabízí tříletého bakaláře. Což je samozřejmě velmi svůdné, protože tři roky studia a titul jsou daleko pro vás možná přijatelnější cesta než čtyři roky studia a teprve potom první vysokoškolský titul. Ale ten rok studia navíc se vám bohatě vyplatí, protože vám rozšíří znalosti právě o základ stavebního inženýrství. Čili tím pádem zvýšíte tvoji, svoji cenu na trhu práce. Neříkám, že je to jednoduché, není to úplně pro každého. Proto, jestli jít studovat krám, právě vy, si musíte odpovědět vy sami tím, že se podíváte na to, co jednotlivé školy nabízí, jestli se víc cítíte k tomu, že zvládnete ty techničtější části, nebo naopak, jestli vás víc baví designování a třeba směřování víc k urbanismu, nebo i potom třeba krajiné architektuře. Takže na to já vám odpovědět nemohu, tu odpověď musíte najít někde ve svém nitru. Já vám mohu jenom říci, že tohle je to, co my nabízíme, to, co se v praxi osvědčuje, to, co je v praxi tak si žádane. A určitě je to něco, co vám vlastně otevře další možnosti do budoucna. Vyšší počet hodin technických předmětů je asi tím pádem logický s tím, ale že jsou zaměřené na komplexní přístup. Architektura je velmi zrádná profese v tom, že architekt musí umět ale úplně všechno nebo aspoň o všem vědět. Vy musíte mít znalosti eh, jak z humanitních věd, tak z technických věd, vlastně znát život. Taky velmi často se stává, že architektem se stává člověk až po 50, protože teprve tehdy má ty patřičné životní zkušenosti. To všem neříkám, že do té doby nemůžete pracovat v oboru. To jako být architektem je možná něco meta, kterou eh, mnoho lidí i po celoživotní práci Oboru úplně nedosáhne. Takže architekt je vrcholný stavitel. To znamená, to je takový, jak být diorem, který navrhuje šaty, nebo Coco Chanel. Těch je taky jenom pár. Takže tohle je vlastně cesta, která vede, a my vám otvíráme ty dveře, které jsou techničtější, právě protože máme tady veškeré zázemí fakulty stavební, naše milé kolegy, kteří vás budou učit a kteří vám vlastně. Poskytnou vhled do všech ostatních oborů a profesí. My nemáme talentovou zkoušku. My máme pouze pohovor, protože talentovou zkouškou je celé bakalářské studium. Tam vy se můžete rozhodovat, jestli ta architektura je pro vás nebo ne, jestli jste dostatečně tvůrčí nebo víc techničtí. Takže vlastně ta možnost volby je pořád velmi jak si otevřená. A dokonce i v průběhu toho bakalářského studia, když sobě víc pocítíte to, že jste technikem a méně architektem a kreativním tvůrcem, tak vám umožňuje přestup zejména teda do programu stavební inženýrství. A absolventem teda logicky je architekt, ale s rozšířenými technickými znalostmi. Takže v to je určitě devíza, kterou velmi oceníte. Základem veškerého vzdělávání architektů, a to nejenom u nás na fakultě stavební, je takzvaná ateliérová tvorba. Paní profesorka Hrelová vám představovala projekty. Projekty jsou samozřejmě i na stavebním inženýrství, i na stavitelství. U nás je to postavené tak, že ten projekt je vlastně ateliér. Vy dostanete konkrétní zadání, konkrétní výzvu, co budete řešit, třeba útulnu v horách, nebo materskou školku, nebo celou městskou čtvrť. A tím projektem se potom zabýváte celý semestr, konzultují s vámi kolegové, což jsou všechno tvůrčí architekti, kteří mají svoji paralelní praxi, takže ten přesah vlastně k tomu praktickému učení je i u nás, byť jsme, jak říká Směrnice ministerská akademicky orientovaný studijní program, ale ve stavařině odklonu od praxe není možný. Srdcem je náš ateliér D. Do ateliéru D máte dneska dvě exkurze a protože se blíží v pondělí odevzdání projektů magisterského studia, tak uvidíte i skutečné reálné studenty, žádný placený kompars, jak pracují na svých úkolech. Uvidíte vlastně ten reálný život a zjistíte, že architektura je studium nádherné, ale také náročné. Ateliér jako takový je v každém semestru, začínáte od těch nejjednodušších, jako jsou kompozice a pomaličku procházíte dál a dál studiem k těm největším a nejtěžším výzvám. Dole v Atriu máme pro vás připravený takový průřez, takže když si projdete výstavkou, tak zjistíte, co všechno vás čeká a nemine, ale nemusíte se bát, je to jako při tréninku zátěže zvyšujeme rovnoměrně. Naše ateliéry jsou takzvané horizontální. Kolegové z fakulty architektury nabízejí naopak ateliéry vertikální. Připodobnila bych vám to asi jako v materské školce. Jsou dvě teorie. Buď to vezmete děti, které jsou různě staré a dáte je do jedné třídy a ty mladší se učí o těch starších, to je jedna možnost, to je cesta kolegů z Fakulty architektury. A my držíme ten princip toho, že bereme jeden ročník to znamená všechny stejně staré, a dáváme jim ateliér v rozsahu a zadání, vlastně, které přísluší našemu věku. Takže další volba. Vidíte, že je to pořád v životě. Vždycky je tam něco pro, něco proti, má to svoje pozitiva, negativa. Spíš záleží na vás, co vám bude vyhovovat a jak se v tom budete cítit dobře. Samozřejmě zadání pro ateliéry se snažíme mít reálná, takže komunikujeme třeba s obcemi, máme reálné zadavatele, velmi často máme výstavy, které opravdu prezentují ty vaše návrhy a třeba ukazují možnosti řešení i některých věcí, které jsou možná trošičku kontroverzní a pokud by šly přímo do praxe, tak by určitě zbudili velké diskuze, ale u studentů je to přijímané velmi, bych řekla, pozitivně. Pan docent Daděl se teďka usmál, protože i on je architekt, byť vám bude představovat scénické technologie za chviličku, a i on vás bude učit. Tak praktikující architekt, taky i on vede ateliéry a ke konzultacím ateliéru my se zveme i další odborníky a nejenom ateliéru, ale i třeba do dalších hodin velmi rádi využíváme našich kolegů. Takže už zmíněné materiály, které jsou tady v posluchárně, velmi rádi vodíme, vidím tamhle sedící paní profesorku Vejmelkovou, tak to rádi požádáme svými kolegy o to, aby vlastně nám přišla říct, co jsou nové trendy, abyste si mohli ošát nové materiály, abyste s nimi mohli pracovat. No a samozřejmě technická podpora je další věc. Zazněla tady zkrátka BIM, virtuální realita. Dole v Atriu si můžete vyzkoušet právě virtuální realitu pro architekty, takže tady to je podpora, kterou my máme standardní a kterou nabízíme zcela běžně. Architektura a stavitelství, toť takto v kostce a k přijímacímu řízení se ještě vrátím potom zpátky, ale teď bych moc ráda předala slovo, můžu říct třetímu mušketýrovi, panu profesoru Cajdamlovi a geodézi a kartografii. Proč být dnes ještě geodetem a kartografem? <laughs> Děkuji, dobré dopoledne. Tak geodézie a kartografie, jak tady už zaznělo, je tradičním studijním programem. Vlastně, když před těmi 300 lety se začala vyučovat vlastně to stavitelství, tak je jeden z prvních předmětů, které se vyučoval, byla tzv. praktická geometrie, což je ta dnešní geodézie. Ta vazba na to stavebnictví je zcela zřejmá, protože každou stavbu, kterou chcete postavit, tak musí někdo vytyčit, případně později zaměřit její skutečný stav toho provedení. Takže tam ta geodézie má tu vazbu velice silnou. Samozřejmě pohybujeme se v prostoru, a nevím, jestli to víte, ale největší informační systém státní správy je katastr nemovitostí. Ten právě spadá do toho oboru zeměměřictví, geodézie, protože samozřejmě se pohybujeme někde na reálném povrchu a musíme vědět o vlastnictví a o různých věcných břemenech a, a podobných věcech. Takže tam je ta jasná vazba na stavebnictví. To druhé slovo, kartografie, to vám trošku zavání možná přírodními vědami a trošku to tak je. My opravdu z té techniky se trošku posouváme víc k přírodním vědám. Protože samozřejmě kartografie se týká tvorby map, ale to je nejen, nejenom těch klasických map, tak jak jste zvyklí, možná viděli jste papírové mapy, ale dnes samozřejmě webových mapových aplikací, tak jak je asi znáte na Googleu, na, na Seznamu a podobně, nebo mobilních aplikací. A s tím souvisí samozřejmě velký rozvoj nových technologií. A když se posunu dál, tak vlastně ta geodézie dnes samozřejmě už není taková jako bývala před těma 300 lety, ale není ani taková, jaká byla před 10 lety, protože ten technologický rozvoj způsobil to, že my používáme opravdu moderní geodetické přístroje, laserové skenery, robotické totální stanice a podobně. A pomocí těchto přístrojů vy se pak tady naučíte, jakým způsobem pracovat v tom prostoru. Dnes je na toho geodeta tlak zejména v oblasti toho zpracování těch dat, protože těch přístrojů je opravdu hodně a jsou schopni poskytovat obrovské množství dat. Takže my se snažíme studenty naučit, jak ta data zpracovávat. A to nejenom ty klasické geodetické přístroje, ale samozřejmě máme signály z z GPS, všichni máte své přijímače v mobilních telefonech, ale my se tady učíme, jak ty signály zpracovat, jako opravdu přesně určit polohu na povrchu země a tak dále. Takže to jsou všechno věci, které se týkají té geodézie, toho měření. Samozřejmě učíme i ten katastr nemovitostí, který je tím základním informačním systémem, s kterým se setkáte ať už budete v praxi, v praxi kdekoliv. A pak je to samozřejmě ta inženýrská geodézie, kde je ta vazba na tu výstavbu zcela zřejmá. Prostě když máme nějaké mosty, slyšeli jsme tady o různých konstrukcích, anebo pracujeme v krajině pro nějaká krajiná opatření, vždycky tam potřebujeme nějakého, nějakého geodeta, který vlastně, který vlastně e, vytyční nebo zaměří, ať už ten samotný objekt, nebo třeba jeho deformace a podobně. V té kartografii, jak jsem říkal, se zabýváme těmi, tou tvorbou těch map, a velmi do toho vstupují tzv. geografické informační systémy, protože my ta data samozřejmě máme digitální, dnes už se mapy netvoří rukou, tak jak dřív, ale všechno je to na počítači. A ty geografické informační systémy nám umožní ty mapy vytvářet, ale samozřejmě i analyzovat velké množství těch prostorových dat. A my můžeme dělat opravdu velice zajímavé analýzy, ať už v krajině, anebo i v té, v té řekněme, městské oblasti a souvisí s tím třeba i modelování dopravy, modelování různého šíření, nějakého znečištění a podobně, nebo třeba navigační systémy, tak jak je máte v automobilech, to všechno vlastně padá, padá, do té kartografie. Co se týká té výuky toho studijního programu, tak je trochu specifický tím, že tady je trošku jiná ta struktura bakalářské magisterské studium. My máme tři plus dva roky, to znamená, máme kratší to bakalářské studium, o trošku delší to magisterské studium, takže klasická, klasická struktura 3 plus dva. Na co vás můžu nalákat je to, že ta výuka neprobíhá rozhodně jenom někde v kanceláři nebo u počítače, protože s těmi přístroji samozřejmě se musíte naučit venku, takže velká část té výuky probíhá tady v okolí školy, kdy se studenti učí s těmi přístroji zacházet. A samozřejmě významnou součástí jsou i takzvané výuky v terénu. My nemáme praxe ve firmách, ale studenti vždycky výjíždějí na týden, dva týdny na takzvanou výuku v terénu kde vlastně za prvé se vytvoří výborná parta, protože ty studenti se tam blíže seznámí a za druhé se tam naučí zpracovávat ty komplexní geodetické úlohy. Takže e, významnou součástí je ta výuka v terénu. Ten obor je relativně malý vůči ať už architektuře a stavitelství nebo vůči stavebnímu inženýrství, takže můžeme nabídnout i takový osobitější přístup. Většinou se se všemi studenty osobně známe, protože to jsou nějaké desítky studentů, které, které známe v těch jednotlivých ročnících. E, co se týká Dalších informací určitě vás odkážu na stánech Fátriu, kde uvidíte některé z těch přístrojů, ale uvidíte tam i různé vizualizace kartografické v podobě 3D modelů nebo 3D tisku. To všechno souvisí s těmi prostorovými daty a to, co studenty učíme. A samozřejmě vám nabízíme i exkurzi do naší laboratoře geodetických přístrojů. Děkuji. A jak jsem říkala, v úvodu máme takového našeho dartaňana, nového parťáka, čtvrtého, kterého bude reprezentovat pan docent Dadě jako garant studijního programu scénické technologie. A já se zeptám, jsou scénické technologie scénografie? <laughs> Nejsou. Dobré dopoledne. Nejsou, i když si to možná někteří studenti, kteří se k nám přihlásili loni do premiérového ročníku scénických technologií, myslí, ale pochopili, že tomu tak není. Ten, někteří. Tento program vlastně vznikl, za jeho zrodem je Národní divadlo v Praze a Divadelní akademie muzických umění, kteří oslovili ČVUT v Praze s tím, že by rádi akreditovali e, takovýto program, protože mají zoufalý nedostatek vysokoškolsky vzdělaných lidí, kteří by ovládali vlastně řetězec scénických technologií. Jakékoliv, e, jakoukoliv formu živého umění, ať už se podíváme na film, divadlo, televizi, operu, co jsou ty klasický balet, ale i současně, jako jsou festivaly, kulturní, sportovní akce, všechny tyto akce. <kly> všechny tyto akce musíme dneska vlastně doprovázet scénickými technologiemi. I dneska, jak my tady sedíme, tak kolegové ze zpřátelené společnosti museli tenhle sál ozvučit, museli nás ozvučit, museli jsme, museli jsme vám rozsvítit světla, které musel někdo navrhnout. Čili i tady máme vlastně dvě skupiny základních scénických technologií, což jsou zvukový a světelný design a v divadlech k tomu velmi často potom ještě přidáváme strojní vybavení. To znamená, je to nejenom pohyb opony, ale i divadelních tahů, kulis, propadel, zdvihadel. To všechno musí někdo navrhovat, někdo to musí znát a někdo musí organizovat řetězec těchto technologií v souladu se scénářem, který vytváří ten scénograf. To znamená, náš program vlastně je mám tady jenom jeden slide, je o tom, že se budeme snažit vychovávat odborníky v oblasti scénických technologií, kteří budou tou pravou rukou těm uměleckým scénografům, těm scénáristům v televizi a ve filmu. Co se týče toho vlastního programu, je to program tříletý, profesně orientovaný, to znamená opět dlouhá 12 týdenní praxe, kterou naši studenti budou vykonávat v Národním divadle nebo v České televizi, případně v dalších pražských divadlech, se kterými již připravujeme smlouvy o spolupráci. Program je to tříletý, zakončený bakalářem, bakalářským titulem, s tím, že zatím můžou studenti navazovat v rámci ČVUT asi na sedmi magisterských programech, které mají podobné oblasti vzdělávání, ale my již nyní zahajujeme přípravy na akreditaci magisterského programu. To znamená, že by i ti, kteří studují již prvním rokem, mohli potom plynule přejít na dvouletý magisterský program a získat titul inženýr. Další informace vám rád podám na stánku. Děkuji moc. tak už víme, proč, už víme, co nabízí fakulta stavební, tušíte, kdo vás bude asi i třeba učit, ale jak se k nám dostat? Zajímá vás to ještě? <laughs> já vím, že sedačky jsou tvrdé, že není úplně pohodlné vydržet všechno. Tak já vám dám teďka chvilku, abyste se možná trošku zavrtěli, poposedli. Nabrali dech a kdo chce ještě slyšet něco o přijímacím řízení, tak budeme pokračovat. Chcete nahoru stik sednout? Ne, vypadá to, že nikdo, že je jediný, kdo se tady hýbe, tak, takže jsem já. Tak dobře. Já to vezmu rychle, efektivně, protože pro vaše dotazy k přijímacímu řízení máme kolegy, kteří vám trpělivě budou všechno dál vysvětlovat, takže klidně se nebojte ptát, od toho tady dneska pro vás jsme. Už teď si můžete podat přihlášku. Přihláška se podává online přes aplikaci prihlaska.cvut.cz. Tam vyplníte všechno, co je možné přihlášek si můžete dát, kolik vaše peněženka snese, protože každá přihláška je placená. Samozřejmě přijatí budete do všech studijních programů, kde splníte podmínky přijímacího řízení. Pak už jenom na vás, který si vyberete ke studiu. Vřele doporučuji i při přijetí na dva studijní programy zvolit si pouze jeden, protože vysokoškolské studium je opravdu náročné a většinou ty dva studijní programy málo kdo zvládne. Termín pro podání přihlášky teda už běží teď, od 1. ledna a končí 31. března. 31. března se o půlnoci uzavře aplikace. Pozor, ta přihláška je platná ve chvíli, kdy nám pošlete i poplatek za tu přihlášku. Ten moment se nám spáruje a je to v pořádku. Přijímací zkoušky jako takové, my jako fakulta držíme, máme k tomu své důvody, ale nemusíte se bát, nejsou nějak extrémně obtížné. Jde nám spíš o to opravdu si ověřit, jestli máte zájem u nás studovat. Termín přijímací zkoušky je 4. a 6. června a výsledky testů se dozvíte hned v den zkoušky, takže už budete vědět, jak na tom jste. No a rozhodnutí o přijetí dostanete v červnu. A zápisy máme v období červen až září a jsou online. Takže vy vlastně vyplníte všechny potřebné věci v aplikaci a k určitému datu budete převedený do stavu student a budete zapsaní. Takhle to probíhá. Je nám jedno, protože máme určité vlny zápisů, ve které té vlně se zapíšete. Jakmile jste přijatí, prostě máte do posledního toho zářijového termínu čas na to, Upsat se nám a stát se naším studentem. Až ve chvíli zápisu se stáváte studentem. Přijetí znamená to, že my o vás stojíme, ale vy ještě nemusíte stát o nás. To potvrdíte až tím zápisem. Přijímací zkouška je trošičku jiná na architektuře a stavitelství a trošku jiná na ostatních studijních programech. Architektura a stavitelství má dvě části přijímací zkoušky. Test z matematiky, ten je stejný jako na ostatních studijních programech, a pak pohovor z architektury. Ten pohovor z architektury není talentová zkouška. Je to opravdu pohovor. Práce si přinesete z domova. I když my můžeme vám tady zadat něco, co byste nakreslili, ale nebývá to standardem. Většinou posuzujeme to, co máte z domova přinesené. A je to motivační grafická práce. Grafická práce není grafomanská práce, takže prosím, nepište 30-stránkový elaborát, proč chci být architektem. Raději nám udělejte nějakou koláž třeba vašich oblíbených staveb nebo prostě něco, čím se pokusíte zaujmout ty, kteří s vámi pohovor povedou. Potom minimálně tři vlastní výtvarné práce. Samozřejmě práce, které nějakým způsobem souvisí s architekturou, to znamená alespoň nějaké zátiší nebo zachycení prostoru. Prosím, nenoste kočičky, pejsky, když jsou moc rostomilí nakreslení podle fotografií, ani bystu Beethovena z Lidové školy umění, to není to, co by nás zajímalo. Nás víc zajímá opravdu to, to vnímání toho prostoru že nejste dokonalý kreslíři, nevadí, máme jedna kurzy, máme jedna hodiny kreslení, kdo chce, kresbu se naučí. No a pak samozřejmě libovolné množství dalších podkladů, kterými nás budete chtít ohromit. Takže v zásadě, co poberete, to můžete přinést. U těch grafických prací. Pokud si nebudete jistí, které tři vybrat, vemte jich klidně víc. Komise vybere sama ty nejlepší. Někdy je to lepší, než si nechat poradit třeba od někoho, kdo vede jiné výtvarné kurzy, protože nemusí vidět, na čem my zrovna bazírujeme. Takže radši toho přineste víc, nebojte se, my vybereme to lepší, nebudeme si dívat třeba na to, co se vám z našeho pohledu tolik nepovedlo. Tak. Jasný? Uvidíte ukázky, ještě můžete se podívat ke kolegovi Kašparovi, který vám určitě řekne všechno další. Sám vede kurzy kreslení. A teďka se vrátíme k testu z matematiky, protože ten je stejný opravdu pro všechny. Čili, jestli se budete hlásit na dva studijní programy, rozdílné, nebo tři, čtyři, pět, tak ten test z matematiky budete psát jeden. Nebudete jich psát víc. Test z matematiky je velmi jednoduchý. Vypadá si takto. <laughs> Banální. <laughs> tak samozřejmě jste pochopili, že to byl vtip, abych vás trošičku probrala při té dlouhé prezentaci. Dostanete 15 příkladů. Těch 15 příkladů je postavený tak, že nepotřebujete ani kalkulačky, ani tabulky. S chodou okolností jsem se na ně předevčírem dívala, jsou tam opravdu jenom písmenka A, B, C. ty moc kalkulačky neumí. Písmenka ABC musíte nějakým způsobem vyhodnotit za 70 minut. 70 minut na 15 příkladů je téměř až vaše potrestání, protože nad tím testem budete sedět tak dlouho, že tady začnete spytovat svědomí, jestli je to správně nebo ne. Je v tom testu jenom středoškolská látka. Není tam pravděpodobnost, statistika, nic, co třeba na gymnáziích bývá v matematických seminářích. Je to opravdu ten základ, který prostě středoškolská matematika má mít, čili průmyslováci se nemusí obávat. No a ukázka je na webových stránkách, na stránkách katedry matematiky. Dneska, pokud se nepletu, tak si můžete vyzkoušet i přijímačky na nečisto. Já se přiznám, že jsem je zkoušela ve čtvrtek e, s kolegyní z Felu, paní Proděkankou. E, nečetli jsme vůbec zadání, já jsem všude zadala C a i tak jsem dostala čtyři body. Čtyři body nebudou stačit k vašemu přijetí, ale matematici, tvrdí, že člověk, který má průměrné štěstí, dokáže ten test i jenom natypovat. Samozřejmě to svůdné, je to svůdnější než CIO testy, ale pozor, má to i stinnou stránku. Možná jste děti štěstěny, projdete přímačkama, ale je otázkou, co potom budete dělat na první hodině matematiky. Takže doporučuji, protože máme různé testy, máme ty online testy, kolegové dělají e, vlastně e, různé kurzy na doplnění z těch základních matematických znalostí, abyste k tomu přistoupili fér a ten základ tý matematiky si opravdu vytvořili, protože bez toho základu budete mít velký problémy potom dál. Takže můžete spoléhat na štěstí, ale je dobré mít i něco v hlavě. Tak, my vám tu zkoušku z matiky, nebo ten test z matiky, umíme i prominout. Máme k tomu nějaké základní předpoklady. A to je to, že jste letošní nebo loňští maturanti, kteří u nás na fakultě ještě nestudovali. Tak kdo bude letos maturovat? Tak to vás asi bude zajímat, že? Jak, jak se vyhnout testu z matematiky. První, co je, Můžete mít průměr z předmětů matematika, matematika s velkým M, to znamená žádný semináře a tak dál, do 1,75. Opět se počítají matematiky z výročních vysvědčení. V případě, že maturujete letos, tak samozřejmě pololetní. Je to je podobný princip, jaký už jste zažili, když jste se hlásili na střední školu. Máme tady už někoho, kdo v tuhle chvíli má pro minutu? No skvělý, skvělý, tak. Ale můžete si zkusit přijímačky na nečisto, ono je to někdy dobrý. Potom je ještě něco, co leží před váma, to znamená maturita. I když teď se vám třeba nějaká matika nepovedla, záludný matematik vám dal z něčeho štyrku, protože nepochopil váš potenciál, to tak bývá, tak můžete zaskorovat u maturity z matematiky v té společné státní části, když získáte nad 85 tak máte také od nás odpuštěnou přijímací zkoušku z matematiky. Nebo v té školní části profilové, pokud získáte jedničku. To je taky možný. Teď se asi volíte, že jo, jaký typ maturity, takže i tohle může ovlivnit vaše rozhodování. No a nebo si zvolíte tu matematiku nejtěžší, tu rozšířenou, takovou, která se skoro všichni bojí, a když v ní uspějete na 66 a více procent, tak se nám to, vám to u nás vyplatí, protože my vám také promineme ten test z matematiky. Ale jak jste viděli před chviličkou, tak test z matematiky je jednoduchý, určitě není tak složitý jako třeba maturitní zkouška, takže se ho obávat nemusíte, ani pokud nesplníte podmínky pro jeho prominutí. Co nepromíjíme, tak je pohovor z architektury. Tam vás opravdu chceme fyzicky vidět, protože s váma budeme trávit spoustu času, tak využíváme toho privilegia si vybírat ty, se kterými budeme komunikovat. A jak už jsem tak jako vám podsouvala v tom různém povídání, tak máme samozřejmě e, kurzy, přípravné kurzy, vyrovnávací kurzy, čili se nemusíte bát, pokud budete chtít, tak určitě všechno zvládnete. A Máme pro vás dneska připraveno mnoho dalších informací. Já jsem tady samozřejmě pro vás s kolegy, pokud budete mít ještě teď nějaké dotazy. Ale na dotazy jsou připraveni kolegové na stáncích, kolegové pro přijímací řízení. Čekají vás báječné exkurze. Nebojte se jich využít. Pokud se napletu, tak máme i zde možnosti občerstvení, takže využijte toho, že jsme tady pro vás, že dveře jsou otevřené. Neotevřeli bychom je jenom, abychom vyvětrali ale právě proto aby vyste mohli přijít sem k nám a my jsme vám mohli ukázat to nejlepší, co vám fakulta stavební nabízí. Užijte si dnešní den a budu se s vámi těšit na viděnou.